Čau, zdravím tě u dalšího farmvlogu. Dneska odmítám s 8R-kem a za sebou mám nový podmítač Horsch Tigr 4AS, který nám nedávno přišel. Odmítám požitu. Bylo tady normálně, že to se sekalo na bioplinku. Na tom žitu potom bylo nakejdováno, nabožený digestát. Ten se jednou zadělal tím Tigrem už, takže tady už teď to beru po druhý, to pole. Beru to ještě na jinou kosu, než jsem jezdil předtím. Předtím jsem jezdil takový takhle, teď jezdím takhle, aby se to ještě promíchalo a jedu teď hloubš. Předtím jsem jezdil na nějakých 25 cm, teď jsem ještě hloubš. Nevím teda kolik přesně, ale jako pomalinku to bude 30 cm si myslím, možná i přes. Jinak teda ten Tigr, jak jsem říkal, je to 4 metr. Jo, má to, pokud jsem dobře počítal, tak tuším, že to má 20 radlic. A vzadu to má teda dvojitej ten běh. Dvojitý válec. Dřív ta starší verze měla běh s těma s pneumatikama, že tam byly doma de facto malý úzký gumy vedle sebe. Tady to už má účkový profil, ten běh. Jsou tam dva. Takže by to mělo líp drobit a nemělo by to tolik trpět. Jak teda má to opěrný kola, který se používají na transport, jsou teďko zvednutý nahoru. Co víc, vzadu ještě za těma radličkama tak je řada disků, která má teda plnit funkci trošku jako to srovnat za těma radličkama, aby to nebylo tak hrobolatý, rozhrnout to rovnoměrně a vzadu to pak ten pěch už jenom srovná, aby to bylo rovný to pole. Já už tady dneska nějakou chvíli jsem. Teď udělaných pár hektarů. Jezdím s tím 10 místama 11. Jakože tu zarazenou rychlost. Kilometrově to vychází nějakých 11-12 km hodině zhruba teďko. Když jsem si jezdil tady poprvé, tak jsem jezdil nějakých 9-10, protože to bylo dost utužený. Kort ještě na to byl věřený ten digestát, takže to klouzalo. Byť teda traktor je normálně dotížený, vepředu má veliký závaží, 1900 kg, což je dost. Pak mám ještě závaží v kolech. Takže dotížený ten traktor je dobře. Ale prostě jak je na tom navěřená ta kejda, tak nebo ten digestát, tak to prostě klouže, no. Jinak teda takhle, když se otáčím na souvratí, tak používám první okruh. Jo, tím si to zvedám nahoru dolů, tady je hlavní písnice. Ona teď to asi není úplně vidět na té kameře, na který se to zvedá. Plus ještě vzadu jsou písty, které to zvednou jakoby na ten běh, takže se to otáčí na souvratí na tom běhu. Říkám, ty kola ty jsou pouze jenom na silnici, na transport, na převoz. Ramena ty se tady vůbec nepoužívají, protože je to zavěšený v kouli K80. Ta předchozí verze, ta právě byla většinou do ramen. Tady ta je na kouli. Pak tady dvojka, to je právě na překlápění z toho běhu na ty kola, na převoz, když si to skládám. Na čtyřce tam mám daný skládání těch křídel. A na trojce tam je teď tam je daná plovouška, to ani nevím proč tam je. Teď si to nevím, aby to šlo ovládat nějak, tak je prostě na trojce daná plovouška furt, permanentně. Plus ještě když to pak pustím na té souvrati do země,
to mohlo jet. Jo. Když to pustím do země, tak pak ještě i tu jedničku procvaknu do plovoučky, aby ta hlavní písnice mohla trošku pružit. Měla možnost, nebylo to jakoby napevno. Jinak dával jsem na Instagram minulý týden otázky, takže si na ně můžem odpovědět. Když se na konci otočím, si na to odpovíme. Bylo to tam teďko docela hodně, a i některé zajímavé otázky, o což jsem rád. Protože aspoň je vidět, že vás něco zajímá. Jinak zdravím Tomíka, Tomáš Tice do Háre, kluky Aleše a Ondru z Traktorka Videos, Milana Špinara a všechny další kluky, co točí farmvlogy. Plus zdravím Peťu s Bárou. A ještě další a další lidi, co si píšou na Instagram, abych je pozdravil do videa. Kdybych se tady měl všechno jmenovat, tak máme 5 minut zabitej. Každý chce pozdravit do videa, takže čau. Zdravím tebe, tebe a i tebe. Sandičky. Jak teda stejně jako s tím podrejvákem, tak mám omezený otáčky motoru na 2050. Mám stejný. Říkám, no jezdím teda na F11 a vychází to nějakých 12,3 km hodině. Mám tady asi klasický nový ruční plyn, který na souvrati si schodím, tam držím si jenom ruční plyn. Pokvalit si podřadím. Zvednu si to, akorát tady se musí dát bacha na hadice. Protože ještě jsem tam musel vychytat mouchy, jak je to nový stroj. Tak prostě občas se ještě najde něco, co je potřeba dodělat. Já nevím, jak to tady máme. Jdem si navigaci. Tak jsem v Unhošti, vedle Unhoště. Tady jsou zase ještě haly. Klasika taková kolem Prahy. Tak, dáme si ty otázky. Mám to tady nachystaný. První otázka byla, co děláš, když přijdeš domů? A jak kdy? Když třeba mám domluvený nějaký focení nebo něco, tak jedu fotit nebo natáčet dronem. Včera byl státní svátek, dneska je úterý. V pondělí byl státní svátek, tak jsem byl fotit a točit na dvou farmách. Fotky jsou na Facebooku, něco hodím asi na Instagram dneska nebo zítra. A videa taky nějaký budou, ale nevím, jak to sestříhám, protože to není jakoby na samostatný video, pokaždý tak slujem nějaký mix zase. A nebo když je hnusně, tak zalezu, zahraju si farmingy občas, vyhraju rád. Nebo to třeba jdu prést na motorce, nebo někam na výlet, prostě různě. Ale hodně to závisí taky na počasí a kdy skončím v práci samozřejmě. Že člověk třeba někdo do 7 v práci, tak pokud nemá jako furt někde běhat, tak prostě přijdu domů, odpočinu, aby byl plný síly. Agrofoto Filip, budeš někdy fotit na Vysočině? Já to nevím, to je trošku z ruky. Bych musel mít nějakou jako zajímavou nabídku, co tam fotit. No prostě informace o tom, co tam jezdí. Že abych tam měl jen tak jako na blind zkusit, jestli něco nechytím cestou, to asi ne. Ale se neříkám, že bych tam třeba nikdy nejel. Když tam je něco zajímavého, proč ne? Ráďa Filip,
kolik motohodin má tvůj traktor. No nevím, jaký můj traktor, žádný můj traktor není. Ale konkrétně tenhle ten má 7142. Je to John Deere 8310R, rok výroby 2011. Tak asi tenhle. Na to většinou v těch videích říkám, kolik má ten daný traktor motohodin. Takže i v dalších videích je to vidět. Já vím, že v 6R-ku tam jsem taky minule nějak říkal, kolik má motohodin. Jak dlouho se zajímáš o zemědělství? Od malinka, od 3 let jsem se chodil vozit k dědovi na farmu. To mi vydrželo až de facto do dneška, no. Jako žádnou nějakou přestávku, že by mě přestalo bavit zemědělství, to jsem neměl. To jsem nezažil, aby mě zemědělství nebavilo. Doufám, že ani nezažiju. Takže zemědělství je fajn. Akorát v Česku je to prostě nedoceněná práce, lidi si ty práce nevážej. Ještě zahážu zemědělcům ty klacky pod nohy. Takže asi tak, no. Pak jsem vystudoval střední zemědělskou školu v Rakovníku a teď jsem tady. Jo, koukám, že tam byla ještě asi pod otázka, jakou školu si studoval. Studoval jsem střední zemědělskou školu v Rakovníku, obor agropodnikání. Je to jak rostlinka, tak živočiška, tak mechanizace. Kdyby si měl vybrat traktor, jaký by si chtěl, co by to bylo? Zapeklitá otázka. Teďko se mi strašně líbí John Deere 8RT, pásovej. Modelový rok 2020 s tou novou maskou. To je dělo. Ale zase prostě na to člověk musí mít pole, no. Já jsem spokojený s tím, co tady jezdí. No, jak se to dělá, dobře? Pokud si můžeš vybrat jakýkoliv, no, tak to jsem řekl. Byl by to John Deere určitě nějaký. To jsou dobrý traktory. Máte na středisku předělené stroje, nebo jezdíte podle toho, jak se ráno práce rozdělí? Jezdíme podle toho, jak se práce rozdělí, předělený stroj nemáme. Nás tady pár, už jsem to kolika ve videích říkal. Tak jen tak v okraji prostě střídáme se, jak je potřeba. Já bych třeba, kdybych měl předělený 6R-ko, tak nemůžu tahat tohle. Takže je to prostě podle práce. Ale teďko třeba týden a půl jezdím jenom s 8R-kem, protože prostě s tím podmítám. Předtím jsem minulý vlog, co bylo to podrývání. Takže prostě, když teďka je práce pro tohle traktor, tak jezdím tímhle traktorem. Kuba Jonák, kolik máte hektarů luk? Jak tebe zdravím. Vím, že ty jsi si taky psal. Pozdravení do videa. Máme asi 3 hektary luk. Jenom tak pro vlastní potřebu, protože živočišná tady není. Takže jenom na seno. A jenom tak jako spíš, aby se člověk nenudil. Nějakých 3-3,5 hektaru to je. Jaký máte kombajn? John Deere. Teď abych nekecal, myslím, že to je STS-ko. Hodím vám sem fotku. Jestli nějakou vyštrachám. A je na tom 8-metrová lišta. A je tady jenom jeden kombajn, teda to je jenom ten John Deere. Jak dlouho děláš podniku a když jsi začínal, co jsi dostal jako traktor? Jsou jinak super videa. Hej, díky moc, jsem rád, že se ti to líbí. Když jsem začínal 3. února letošního roku. Takže jsem tady únor, takže březen, duben, květen, červenec, 5 měsíců. A jako úplně první traktor tady v tom podniku, ale to bylo ještě předtím, než jsem nastoupil, tak byl John Deere 7810. A tahal jsem s tím toho Krampe 800 a byl jsem se svíst a navážel jsem s tím siláž na bioblinku. To bylo jako první moje svezení tady. A jinak potom, když jsem nastoupil jakože pracovně už jsem, tak
jsem jezdil s tou 8530 John Deerem a s tím krampem a navážel jsem tu bioplinku. To bylo takový, co jsem tady dělal jako první práci. No, co jsem dělal potom? Pak jsem začal přihnojovat s šesterkem a s tou Amazonkou, s toho bloky. Takže tak. Kolikrát si zapadnul? No, nezapadnul jsem ani jednou. Jediný, co se mi jako stalo, když jsem jezdil teďko s tím Tigrem, podmítal jsem to strniště požitu, tak tam úplně v rohu pole, když jsem dělal souvrať, tak takhle v rohu byla škarpa a v tom byla louže. Já jsem jel okolo, měl jsem na něj pravý rejt, že vyjedu ten roh. A akorát, jak jsem vyjížděl do toho růžku, tak se mi to také celý ten traktor svéz. Ale normálně jsem jenom toho Tigra jsem vytáhnul ze země. Dal jsem u závěrku a vycouval jsem ven. Takže zapadnutí jako takový nemám žádný. Jediný tady toto bylo takový polozapadnutí. Ale zalepily se mi kola, dopředu by to nejelo, takže jsem musel vycouval ven. Ještě tam bylo něco. Jaký je rok výroby 8310 Rko? Hej, je to 2011 nebo 2012, přelom tak nějak. Ale myslím, že to je modelový rok 2011. Budeš lisovat? Ne, my nelisujeme, nemáme co lisovat. Slámu nevyužijeme, jediný, na co se využívá sláma, tak se dává, když se separuje, když se dělá z digestátu ten separát, tak tam se dává sláma, ale to máme daný jenom v pytlích. Není potřeba to lisovat. Jo, a navíc je to potřeba trošku, tam se dává jen dvě hrsti, takhle se tam najít. Takže slámu nelisujeme a se na to si necháváme lisovat službou, protože na ty 3 hektary luk se lis nevyplatí. Jo, takže tady to byly otázky, tady odsud. Na YouTube si nevybavuju, že by tam bylo něco zajímavého. Nevím, asi ne. Ale když vás něco bude zajímat, tak prostě napište, ať už takhle ten Instagram, když tam dávám otázky, nebo i do soukromé zprávy, já odpovídám, dá se říct hned. Což je doufám i vidět na tom YouTube, já se prostě snažím, aby ty komentáře vždycky byly zodpovězený. Ať už tam, nebo třeba to bylo ve videu, tak napíšu jenom, kde to bylo. Teda tady to je ten nový stroj, co jsem avizoval tenkrát tuším v pátém vlogu. Bylo to, jak jsem vez nakladač na pole, toho John Deere, ten manipulátor. Tak tam jsem říkal, že bude nový podmítač, tak to je tady ten Tigr. Takže ten už dorazil. Přivezli ho před týdnem. No, celý minulý týden jsem s tím už jezdil. Ještě se to dolaďovalo, mělo to nějaký chyby, takže se to dodělávalo. No jak mám teďko zapojit už jenom předek. Když jsem jezdil po tom digestátu, tak jsem měl zapojit ještě u závěrku, ale teďko už není potřeba. Už to jde dobře. Tam ta závěrka byla spíš kvůli tomu digestátu, co tam byl vyblitej, tak abych se na tom jenom neklouzal a nestál na místě. Vidí, to se občas stávalo, takže jsem musel občas vyhloubit toho Tigra, abych to vůbec projel. Takže tak, no. Ubývá to s tím na to, že to je 4 metry, tak to s tím utíká pěkně. Dá se s tím udělat, denně jsem s tím udělal 20 hektarů, nebo 23 hektarů jsem udělal snad nejvíc. Od 7 od rána do nějakých 6 do večera jsem s tím udělal 23 hektarů. Dneska mám od rána hotových 11,5 a je půl jedný. Takže to prostě odpovídá, že za půl kuši chci udělat 11 hektarů.
Ono to taky záleží pole od pole, že jo? Když je to veliký pole, tak se prostě dá udělat i víc. Když se častěji přejíždí, tak se člověk tolik neudělá. A kdyby to někoho zajímalo, tak ten Tigr má teď odpracovaných nějakých 80 hektarů. Zhruba. Takže tady je sotva zaběhlej. Jinak jsou na tom teda klasický radličky, jakoby bez křídel. Je tam prostě jenom klasicky prostě radlička. Dají se na to pak ještě všel také z boku křídílka. Ty se tam budou na to dávat taky asi. Ale teďko tam nejsou. Nevím, kdyby to dělá dost pěknou práci ten Tigr. A hlavně prostě to líp prokypří tu půdu, než třeba ten podrejvák, který má sedm těch radlic, slupic, a má mezi nimi takovýhle místo. Když to tady jsou ty radličky jakoby hustě vedle sebe, takže to jakoby ten profil půdní prokypří líp. Takže by to mělo být lepší, no. Plus teda sebe klasicky orát. A i ten podrývák tady furt je, takže prostě třeba menší kousky, kam tady s tím se nedostanem, tak se budu dělat normálně podrývákem. Já máme tady prostě políčka, který mají hektar, hektar až čtvrt. Tam tady s tím bych se jenom točil a nic bych tam neudělal. Nehledě na to, že jak je to úzký a dlouhý, tak se s tím docela blbě dělají souvratě. A hlavně člověk musí dělat bacha na větve víc než třeba s podmítačem. Když se mezi třeba s tím 8-metrovým jokerem, že jo, tak tam člověk šáhne jenom jakoby tím krajem toho stroje. Když to tady, aby člověk šáhnul až na souvrať, až úplně do kraje, tak musí jet s traktorem právě v těch větvích, takže se s tím nedá úplně šáhnout, když tam ty větve jsou neprořezané. Tady to třeba šlo. Tady jsou ty větve krátké, ty stromky jsou daleko. Ale co jsem dělal jednu svoje, tam jsou veliký stromy, jsou rozrostlý hodně do šířky a tam byl problém se dostat až ke kraji, ale zvládli jsme to. Musí se opatrně sklopit si když tak zrcátko a šáhnout tam, no, nic jiného nezbývá. Jo, někdo se ptal ještě, co se potom žitu bude sejt. Tak měla by sem podle všeho přijít řepka. Ještě se to bude hnojit. Asi. Nějak určitě předsetím se sem brát něco jakoby pod patu. Jsou tady dva čápové. Jeden tady, jeden tamhle. Tam se to bude vidět. Plus tady ráno byly mláďata poštolky. To byla taky docela zajímavá pokoukaná. Tak ty čávové jsou takový dost otroubený, no. Minule tady jeden z nich stál před traktorem a čekal a utek až na poslední chvíli. Což je taková klasika u těch čávů. Moc se nebojej. Tak budu rád, když to video budete sdílet, třeba mezi svými kamarády, co se zajímají o zemědělství. Pak se taky rozrostem pořádně. Blížíme se ke 2000 odběratelů. Pomalu, ale jistě. Takže budu rád za sdílení, ať se to dostane mezi víc lidí. Samozřejmě like a odběr potěší. Když vás něco bude zajímat, nestýďte se napsat. Nemám s tím problém. To vůbec. Takže díky moc za sledování.
myslím, že to bude stačit. Říkám, budu dát to každý sdílení, ať se komunita rozroste. Budu s náma slyšet u dalšího videa. Mějte hezky zbytek dne a čau. Thank you.